je to tady opět po roce, musím vyměnit dálniční známku za aktuální pro rok 2019, takže tady už mám vyplněný nějaký čísla, samozřejmě propiskou to moc nepíše. Tak, roční známka opět teda 1500 korun na rok, krásných, vyhozených za ty služby, co nám poskytujou na dálnicích, rozestavěných, je to hrozný. Tak, starou známku musím odloupnout, což mě půjde moc lehce, protože nalepená hezky na přenosné folii. Tak, takže bez roztrhnutí krásně, celá známka je tady. No. Takže mi zbylo ještě kus folie, která je vlastně krycí na telefon nebo jiný přístroje, která lepí na skle. Takže to bylo super, žádný škrábání a tak dále, a hlavně jsem si mohl dovolit jí přendat během roku na nový auto. Jste si všimli, protože tady na autě taky nebyla. No ale novou známku, bohužel už nemám teď žádnou volnou folii, takže musím nalepit, ale zkusím takový ten starý trik, jak se nabere na tu lepící plochu hodně prachu. Tak je potřeba tady odtrhnout druhou část, kterou uschovám samozřejmě tady v kaslíku ve vozidle. Tak. Známku tady v dolním rohu odlepím. Tak to zkusíme teda trošku tam nalepit toho prachu. Samozřejmě do spodního pravého rohu. A to lepím co nejníž, aby mi to nevadilo při jízdě. Tak známka je na svém místě pro 2019, teda můžu opět jezdit po dálnicích. Tak jo, odebírejte moje videa zase příště, ahoj.